uvidíme? Stopy dopadu střel, ale žádné poškrábání, protože lak je chráněný platinem. Díky pár kapkám platina jednoduše problém setřete. Pravděpodobně už jste někde postřehli reklamu na zázračnou ochranu laku, co slibuje zabránit poškození od kamínku, poleptání kyselinu nebo dokonce chrání před plameny. Pro ověření teorie jsem si připravil mini experiment. Mini proto, že nebudu auto zapalovat, škrábat diamantovým prstenem nebo před ním dokonce startovat stíhačku, ale jenom s ním zajedu do kartáčové myčky a asi se budete souhlasit, že to není zdaleka tak náročný test jako ty zmíněný. Na projektu XCR jsem dekontaminoval, vyleštil a odmaskil 4 různé plochy: kapotu, dveře, střechu a kufr. Každou leštěnou část jsem rozdělil na 3 plochy. Jedna zůstala jenom vyleštěná a odmaštěná, na další se aplikoval tvrdý vosk a nakonec na tu třetí roční keramická ochrana s tvrdostí 9H, tedy ekvivalent zázračných nanopovlaků, co mají udávanou životnost taky zhruba 12 měsíců. Po dostatečném vyzrání keramiky jsem vyrazil do myčky, slibující šetrný kartáče, opravný efekt a hory doly. Zacvakal jsem nejdražší program s další vrstvou nanovosku, čímž jsem efekt určitě jenom znásobil a vyrazil se do tunelu. Hnedka jak jsem tunel opustil, kapota se blejskala jako nová a já se nemohl dočkat, až si na auto doslova posvítím. Jak můžeme vidět, nějaký rozdíl tam je mezi úplně nevyleštěným lakem a tím, co právě vyjelo z myčky. Nicméně tady nebyl jediný škrábaneček, nebo dobře, nějaký hlubší tam byly, ale tady ty tam prostě nebyly vůbec, ty kruhový, které jsou teďka úplně všude. A úplně stejná situace na střeše, na dveřích tady je to možná zdaleka nejhorší. A na kapotě, kde je situace možná zdaleka nejlepší, není tak hrozný, ale furt je tam rozdíl prostě drastický. Žádný škrábanec a už prostě po jednom mytí je to tak, jak to je, no. A to je přesto, že se slibuje opravný efekt a kde si co si, no. Ano, lesk ještě furt zachovaný po leštění, ale poškrábaný to je prostě furt úplně stejně. Ještě bych zmínil, že XR má černý pastelový lak, takže na něm každý poškození vidět mnohem víc než třeba na stříbrný metalíze. To ale neznamená, že tamto poškození není, jenom se umí trošku líp schovat. Tedy ještě jednou, jen vyleštěná plocha, plocha s tuhým voskem a plocha s keramikou. Jak je vidět, mechanickým vlivům je úplně jedno, že je na laku mikrometr tlustá vrstva ochrany a je jedno, jak je tvrdá. Možná je část s keramikou o pár procent lepší než zbytek, ale je to naprosto zanedbatelný. Zkrátka, pokud chcete něco prodat, dejte před to nanotechnologie a všichni vám utrhnou ruce. Miliony malých ochranných nanočástic zaručují rychlou a profesionální péči o lak. VS Platinum to je péče, ochrana a lesk v jednom. Jakmile vám někdo bude tvrdit, že jeho nano cokoliv ochrání lak před poškrábáním, raději utečte rovnou pryč. Co může mechanicky ochránit lak, je PP folie, která má ale taky oproti nanopovlaku minimálně 100násobnou tloušťku. Další problém spatřuju v tom, že prodejci keramik se mnohdy ohánějí tvrdostí keramik 9H a v tom skutečně asi nelžou. Ale někdo by se mohl mylně vyložit, že to bude mít stejnou tvrdost jako korunt. Ovšem, chyba lávky. Stejně jako u tvrdosti ochranných skel na mobil se udává tvrdost ve stupních tvrdosti grafitu. Ano, keramika 9H má tedy zhruba stejnou tvrdost jako nejtvrdší tuha na rýsování. Na Malsově stupnici tvrdosti je grafit někde mezi 1 a 2, tedy si o nějaký zázračný mechanický odolnosti může nechat jenom zdát. Takže až příště uvidíš reklamu nebo ti někdo bude nabízet zázračný produkt, radši se předtím ověř fakta. Díky za sledování a měj se skvěle.